Kody. Hany, pojď ke mně. Sedni. Panáček. Ano, šikovný. Sedni. Kody. Sedni. Točka. Točka. Ještě. Ještě. Ještě točka. Točka. No šup. Točka. Točka. Ano, výborně. Super. Šikovný. Kodýsku. Kody. Sedni. A kolem. Kolem. Ne točka. Kolem. Kolem. Ano, výborně. Panáček. Ano, super. Šikovný. Super. Sedni. Kody. Ano, packa. Ale packa. Druhá. Panáček. Jo, krása. Šikulka.